Tak dobrý den, vážení přátelé. Bude po zase pár dnech se konečně vracím Tempestovi. Vůbec teď toho času je nějak málo před Vánocema, znáte to. Takže to tak nějak vždycky po kouskách se snažím vždycky něco dělat. Takže v dnešní, myslím, že 16. části, jestli se nepletu. Tady vám ukážu na plánku, co mám v plánu. To je zajímavé, to je dobrá věta, že vám ukážu na plánku, co mám v plánu. Takže asi bych chtěl zkompletovat už ten podvozek. Podvozek, myslím, dát tam kola, ještě udělat nějak ještě trošičku jen plenku zaprášit, aby nebyly takhle stý, ještě nějaký opravy, když tam budou. Nevím, jestli už tam dám, jestli už tam nalepím i ty kryty těch podvozkových noh, vlastně těch podvozků, to ještě nevím. Určitě bych chtěl udělat tu ostruhu, dát tam už ostruhový kolečko. A snad i ten přední překrytí kabiny tam už jako nějak vyšperkovat. Tak uvidíme, snad na to budu mít dostatečně času. Jdeme na to, přátelé. Takže přátelé, kolem to zkusíme trošku jako zašpinit ty kola. Mám tady tam jácký tenhle ten vetting master. Zkusíme tam trošku dát ty hnědý, toho hnědýho pigmentu. Vidíme, jak to bude vypadat. Aby mi ten pigment napadl na Tempesta. To jsou tak. Myslím si, že ten hnědý pigment dá té pneumatice takovou patinu. Takový znázornění nějaký jako. Že na tom polním letišti taky občas bývá trošku třeba bláto nebo tak. Myslím, že to je docela dobrý přípravek, tohle to nemusíte tam stříkat nějaký. No, myslím si, že ta guma je tak nějak reálně zašpiněná. Nevidíte. Tak můžete vidět, že už se ani tolik nelaskne. Myslím, že vypadá už teď docela dobře. Když to srovnáte s tím tak zaprasíme i druhou. Jak vám musím ještě něco říct, objednal jsem si k tomu sadu pilotů. Jo. S mechanikem teda, nebo nějaký, prostě nějaký postavičky ještě, abych to mohl udělat nějaký diorámko. A co se mi, přátelé, nestalo?
Já jsem si ty piloty objednal dvakrát. Takže budu mít i tam někdy rámku k tomu gladiátorovi. Myslím si, že to vypadá docela jako OK. Potřebný materiál vyfoukám. Tady to ještě taky teda hodím do toho, trošku do toho disku vevnitř. Myslím si, že to je v pořádku takhle. Ještě bych takhle vlastně mohl zašpinit to zadní. Ještě to tady mám. Když tam tam zůstane trošku té hmoty z toho lepítka, tak samozřejmě tím opětovným ošoupáním to tam zase dáte zpátky, že jo. A teď si myslím, že už bych tam ty kola možná mohl i pomalu lepit, přátelé. My jsme to už nějak jako postavili do... na kola. Tady ještě něco v tomhle tom. Teď nějak už ne. Ještě tady něco je, ale on už bude asi trošičku vyschlej, teda vyschlej už. Tak zkontroluji to radši ještě nejdřív, abych tam ty kola nalepil vůbec správně. Abych si neudělal nějaký problém. Jistota. Jistota je kulomet, jak se říká, že jo. Takže tady musím použít červené lepidlo, protože samozřejmě klasickým lepidlem by ty rezinový kola nedržely.
Takže pojďme na to, přátelé, pojďme na to. Teď je důležitý vycentrovat tu gumu tak, aby byla přesně na tom tu plochou, jo. Tak je to super, kola tam jsou. Výřek v pořádku. Jo, už to vypadá zase trošičku. Tak se stavím i ten zadní podvozek. Takže já se stavím teda ten zadní podvozek ještě, abych to tam měl připravený teda. Jsem neříkal jsem přední podvozek. Myslel jsem zadní podvozek, nevím, co jsem řekl. Je to docela možný, že jsem řekl přední. Trošičku to tady brousnu. Už se začíná ten pes, teda musím říct, jako celá klubat. Už to začíná mít fakt docela dobrý pocit. Doufám, že už to nějak dopadne. Tam patří tohleto do koleso. Vůbec netuším. To jak tam patří. Jsem zmaten. Tam ještě něco chybí, asi nějaká. Nevím co.
Aha, ono to je rozdělený ze dvou kusů, ten podvozek. Takže tohle to patří. Tyjo, to je docela titěrný ten podvozeček, musím říct. Tak. Vezmu tady na to cementák. By to bylo řádně bytelný. Takže pojďme to, ten podvozek teda záďovej máme hotovej. Příďovej se říct zase záďovej. Teď já teda natřu celý vlastně na tu stříbrnou ještě, protože to má být celý stříbrný, že? Tak, taký štětec, tady máme štěteček. Tady máme stříbrnou. Já si to chytnu takhle zase do té pinzety. Tak. Jsem měl vlastně asi na tří spíš to, já to chytnatí mám špatnou stříbenou, přátelé, tak já si uklidím a vezmu si tu spíš tu tmavší, kde ji mám tam. Tohle s tou. Já si to ještě sundám. Aby si už to bude za svý, už to bude trošku sundat. Zase zbytečně nemusel čekat, až to zaschne. Dobrý. Tak. Jinak musím říct, že opravdu, jak jsem říkal, že tady to je stavba na kousky, tak to tak přesně tak to tak je. Jo, protože teď se opět vracím asi po třech dnech, kdy jsem skoro nic neudělal, takže je to opravdu taková, takže je to bude takový slepovaný video, takže se nedivte. Jak jsem přesně říkal, tak to je. Dneska teda mám asi 2,5 hodiny, možná 3 hodiny čas, tak uvidíme, co stihneme. Určitě to teda budu muset nějak asi rozdělit to video, takže se nedivte, když jestli v jednom tom videu nebudu vás zdravit a třeba v tom dalším to bude končit divně. Ale prostě teď před Vánocema to je tak všechno, vy to znáte, jak je to před Vánocema náročný. Já bych stavil, ale prostě není na to klid,
Když už jsem třeba doma, mám to, tak nemám na to prostě ten klid potřebný, jo. Tady potřebujete, abyste neviděli nějakou zbytečnou botu nebo tak, že? Takže to máme nabarveno. Takže už ani nevím, co jsem dělal před těma 3 dníma, jsem tam vlastně stavil ještě ten, ty kole, jak jsem dělal, že jo, tak. Takže bude to trošku možná zmatený. Ale to se prostě ho nedá nic dělat. Tak já bych tam potřeboval asi už to nějak vtěsnat, potom až to zaschne to kolečko. Jak ten podvozek fakt se stavlený, to se fakt mi líbí, je to moc pěkný. A musím to prostě nechat zaschnout, nedá se nic dělat. Jinak já jsem si říkal, že bych tam měl vlastně už asi nalepit i ten čelní štítek a pak to zamaskovat. Protože nevím, jak bych to potom stříkal, že jo. Tak potřeba dostat vlastně. Tak se potřeba dostat. Tak podíváme se na krasavce zatím. Vlastně je odkrytovaný, jo, vypadá všechno, že je všechno v pořádku, že je všechno tam, jak má být. Tak. Jinak ten štítek nechám určitě ještě zamaskovaný, to jako nechám, akorát tady vlastně odkryju ty, kde to budu lepit. Když mám vlastně ten vnitřní, vlastně můžu sundat. Protože vlastně to pak zamaskuju celý, že jo. Vyleštím si to tady zase s svým na brejle, co mám. Patříkem. Doufám, že tam bude dobře sedět. Vypadá to dobře, vypadá to fakt dobře. A tam mačka, tam bych pro mačka lepty. Jo, vidíte, že to broušení se fakt vyplatilo toho štítku. Že teď tam sedí, jak se říká, jak prdel na hrnec. Použiju samozřejmě lepidlo, který by mi nemělo udělat žádnou škodu. To je fakt, jako můžu doporučit to lepidlo. Velice, velice můžu doporučit. Já se vezmu starý štěteček. A nevím, jestli to dá přímo na to. Jestli bych tomu dal přímo na to. Tak. Tak, teď bych to mohl použít zase zpátky, já to, jo počkat, tam to nebude držet, ale když to budu teď zvedat. Já tomu musím ještě dát asi víc toho lepidla, přátelé. Se lupu, protože z toho já vidím fakt úlohu. A dám tam toho lepidla ještě trošku víc i na tu, vložně na ten direktovatelnu. Tam pořádně drželo.
Já to pořád nejsem. Tak, to je správně, to je správná vrstva lepidla. Teď si otřu ten štěteček a tím štětečkem to krásně stáhnu. Tak. Teď už by to mělo být lepší. Začíná dostávat ten kluk ty svoje krásný. Parádička, parádička. Tak, tam si udělám teda. Teď si musím zamaskovat vlastně celý tohle z toho. A teď nevím, jestli jsem to neměl možná v těch maskách, jestli tam nebylo. Díváme se. Dívám tam. Tak. Uděláme si, co tady máme do ty masky teda. Posunu tě ten píku trošku dále. Tady je super, že tady máme vlastně tyhle ty masky přímo na ten spodek, takže to tady můžu dát tady taky, takže to můžu vymaskovat podle toho. To je super věc. Jinak přátelé, pořád ještě nemám ty označení na toho Coastermana. Takže mám nějaký další tip, kde to získat, tak doufujeme, že se to povede. Takže máme tam tady ten spodní ten, takže to vypadá, že je U2. Jak poznám U2? Jo, počkej, to tady máš vlastně nakreslený Aldo. Tady to máš nakreslený, tam to je U2. Jo, to je tohle stá. To je tohle ta maska. Je U2. Dobře. Teď nevím, já to asi nebudu moc udělat, abyste to viděli, protože si to potřebuji dát k sobě, abych to prostě měl u ruky. No, uvidíme, zkusíme to. Ne, to se mi asi fakt nepovede, přátelé, musím nedázně dělat. Vidíte, takzvaně mimo kameru.
Takže pak vám to ukážu hotový. Je to moc jako nejde. Já jsem to tam nedal dřív, než jsem tam dal ten podvozek. No. Tak mi ten podvozek tady vadí. Takže přátelé, jak to budete dělat? Vymaskujte si to prosím dřív, než tam dáte podvozek. Když jsme je zvládneme to, že jo, to jako potom nepochybujeme, ale... Ještě taky. Takže přátelé, mám tady teda vymaskovanou první, jestli vám to ukážu úplně, jo, tady to můžete vidět, no to asi není úplně moc vidět, tady to můžete vidět. Jak říkám prostě, jo, tady bych to možná vysvětlil, tak bych to mohl možná maskovat, že byste to viděli. To mě došlo dobře, tak ty to uvidíte, druhou uvidíte, druhou nejspíš uvidíte, takže klasicky sundám i z toho. Tak. Až potřeba být levák teď plus tu chvíli. Jsem moc nahoře, ale to právě přesně nemůže být přesně podle těch nítů, ale musíte trošičku jít malinko. Takhle, tak. Tak, to máme tohle. Kdybych to dal trošku od životáno, to víte, že mi nalípnu. To je klasika, že u mě, klasika. Tak, teď tady máme teda, potřebuju. Kalko. Ne, teďko potřebuju vlastně, to není Lko, to je Ečko, protože to bylo nějak obráceně Ečko, to pak máme Ečko. Já si tady jedno z těch. Tady. No, tak to byl přesně ten, co jsem podržel v ruce, to je stejný. Takže podle tejto návodu se můžeme podívat, že to je Ečko, má být tohleto. To znamená, to je tenhle. Tohle ta maska. A to by měla maskovat přesně tady ten.
Takhle asi by to mělo být. Tady vidíte, že to krásně jde do toho rohu toho křídla, jasně. Což bude teda to L-ko, jasně, L-ko. L-ko musí být tohle, že to už nic není, jasně. Takže by to bylo stejně. Ne, tak to ještě chce do kousek níž. Já jsem se chtěl povědět, jestli to tady ještě vlastně má nějaký masky. Nemá asi na ten kryt, ten překryt. Tohle už budou klasický kamuflážní kousky. Pak jsou ještě zvlášť vlastně na ty žlutý náběžky, že jo. Ještě se podívám na ty druhý masky, jestli tam třeba nebude. Jsou ty druhé masky, jestli tady to náhodou nebude, to asi taky nebude. Zlínský kříž, jako označení tady na toho psa, že mám na toho JFE, jo, i ten Lotrinský kříž, i ta vlastně, co to bylo SN228, myslím, že byla Klostermanova mašina, ale prostě nemám tady ty, což by jim dělal, v maskách udělat ty detailní
označení. No nic, tak mám aspoň zamaskovaný tohle, to si to zamaskuju později, ještě tam, že bych ještě teda tam teďko možná lepil ten podvozek, když bych měl zaschlít za ostruhou. Jasně, to je zaschlá. Tam tady jsem to nenaparil, takže to ještě můžu. Tady jsem to zapnul na tří, přátelé, vevnitř. Tady taky. Tak, a je to. Takže to musím ještě nechat zase opět znovu rozprschnout. Už to je. No, to je člověk vždycky něco zapomene prostě. Nenaděláte, přátelé, nic. Pláchnu si ještě teček aspoň. Kolik říká, abych nepřišel k úrazu. A nevím, jak dneska dopadlo fotbal o třetí místo. Vím, že to Chorvati po poločase byly 2-1. Ale jak to dopadlo, aby se to ještě hraje. Tak, ještě začekaj. Vyladěnej. Tak, já bych tam mohl nalepit, přátelé, na ty kryty podvozkový, že jo, tady jsem koukal, že nějak ten některý tady to kolo vůbec nedrží, takže tam dáme ještě vteřňák. A tak mám. Tady jsem dostal ještě od Adama z dílničky bonus těm rejfrám. Jsem dostal lentilky. Doufám, jestli to tam dělá dobře, jo. Dobře. Tak to by tam snad mělo to kolo držet. No tak, přátelé. Já to jdu na vodu. Jak to teď teda spácháme tady s těma podvozkama.
Je, já jsem si konec vzpomněl, protože já tam dal ten, ještě, že jsem to lepil ten překryt. Ještě, že jsem to lepil ten překryt tímhle s tím lepidlem, jo. Takže to ještě asi půjde sundat. Půjde. Je, co jsem tam nedal. Já jsem tam nedal ten zaměřovač. To jsem ale pitomej, co? Tam, no, mám, kde ho mám? Tady. No. Já ho nemám ještě ani natřený, takže musím použít tam tu stříbrnou. Slabý kolibříka. Tak to bylo dobrý. To bych byl teda naštvaný, kdybych to zjistil potom posléze. To by byl teda průšvih. Ještě to pak budu muset opravit černou a ještě také musím nakreslit ten tu kůži, že jo, tím to mě vlastně, aby se to nemlátí do hlavy, tak tím je potažený nějakou kůží. No to jsem to teda vlastně málo zmastil, vidíš, že jsem to málo zmastil. Ještě jsem se byl na to návodu. Tak ono výhoda tady to lepidla, že ono to, by to šlo odlepit, jo. Takže by to zase nebyl takový průšvih, ale zbytečně zase práce navíc. Představu, že bych z toho všiml, že budu mít nastříkaný celý ten model, tak by to tam mohlo být na tom přechodu docela rozvidět. Že tam to je další z důvodů, proč lepší. Že jsem na to přišel teda. Taky nedokončuju věty, že jo, už jste si asi zvykli. To je vždycky proto, když mi jdou slova. Tak. Kožek je taky natřený. Ještě černou musím napravit. Tu mám tam antracitku.
Tak to máme teda ten zaměřovač už snad teď v kompletu. Ještě trošku tam je taky opravím, tam jsou nějaký. On je takový malinký, já to nemám naměření, takže to vlastně moc nevidíte. Ale což, aspoň jste viděli něco, nebyl to, nebyl jsem mimo záběr, že jo. Tak, teď to tam budu nalepit, teda tohle to sklo. Vezmu se na to, co stejně nabudu, jako jsem měl na ten překryt celkově, abych to nezapatlal. To ještě to pořádně zaschlo, to tam ještě lepit nebudu, až to zaschne. To bych to taky mi to mohlo spadnout tou barvou na to sklo. A to by byl úplně průser. Takže, tak zatím to dám sem. Tak dám si pauzu na piuse. Tak přátelé, teď tož tady dobrou chvilku boju s tím zaměřovačem, protože tam vůbec jako nesedí, jak by měl. Tak doufám, že to tam nějak teda ve výsledku utlačím. Snad jo, snad jsem ho tam dal. Asi jo, snad jo. No, bylo to tak jednoduchý. Musel jsem se tady konečně dlouho hladit. Ještě dřív, než jsem zapnul kameru. Protože jsem teda, než bych chtěl mít zaplou, ale jsem ji totiž vypnul a zapnul jsem ji zapnul. No, aspoň jste neviděli ty horory. No, to vlastně nebyly takový horory, to má, znáte v mojich případů si myslím větší, takže se musím dát znova to lepidlo, že jo, protože jak jistě víte, jsem to musel odlepit. Teď doufám, že s tím zaměřovačem se mi to tam teda vejde hlavně. Že to tady nebude někde překážet, že mi to nebude vyskakovat nebo někam padat. Znáte to, jak to je. Tak. Zpráva. Vypadá to, že to tam snad jde i s tím zaměřovačem, což je dobře. Teď už to snad bude dobře konečně. Nikde mi to nic snad nevyskočilo, to lepidlo. Tak nějak by mi to tam taky dobře pasovalo, že jo. Zamačkávačky. Tak vypadá to, že to tam je. Tak, to bychom tam měli. Tak já tam nalepím ten spodní podvozek a tohle s tím teda asi ukončím. Nevím teda, jestli budu ještě dneska pokračovat, nebo jestli
Jestli zítra, ale určitě už to bude nový díl. Protože tohle ten už bude asi hodně dlouhý. Když další z takových těch přípravných videí, že jo. Doufám, že to teď bude dobře zasunout. Tak je to tam dobrý. Takže mám pak nějaký úpravy, to bych mohl udělat možná hned, ale ty úpravy. Tady jsem měl tu černou barvu. Teď to mám v pořádku. Dneska se normálně probudila želva, která už je zazimovaná. Nechápu, proč taková zima. Jako mrzne, praští. A ono se probudila a chtěla něco žrát. Nebo aspoň si to myslím, že chtěla něco žrát. Doufám, že zase není před náma nějaký velký oteplení. Už ty Vánoce by mohly aspoň dovydržet ta zima, že do těch Vánoc. Tak. Přátelé, musím se vám ještě pochlubit, já jsem si ještě něco pořídil, než nám to tady zaschne. Kde to mám? Já to musím někde najít, to bylo zase asi pod stolem. Mám to, držím to, dobrý. Koukejte. Takže určitě budu dělat tady o rámku. Někdy si to otevřem samostatně. Tak přátelé, já si myslím, že to asi pro dnešek asi zabalíme. Nebo pro tento díl, kde uvidíme asi pro dnešek. A možná neudělal jsem nic jako zásadního, co by už jako jste si mohli říct, jo, už je to zase velký kus dál, ale takových těch zase spoustu detailů, který pak už na konci nebudu se dělat. Jo, takže tak. Takže díky za pozornost, mějte se, čau, ahoj.